pozorně poslouchejte, co dělat, anebo naopak, čemu se vyvarovat. Přátelé, dobré ráno, já vás zdravím u dalšího videa a jak jste viděli, nachystala jsem si vodu do batohu, to znamená jediné, jdu na procházku, jo. Dneska, sice tam vzadu to vypadá, že možná začne pršet, ale svítí venku slunko a kolik máme stupňů, vám řeknu. Vidíte to sami, 8,5 stupně, uvidíme, jestli ještě ty teploty klesnou nebo ne, ale co teda jsem obdržela, tak jsem obdržela včera zprávu od instruktora běžek nebo instruktorky, která psala, že bohužel ty podmínky nejsou ideální, že se byla podívat i na pustevny minulý týden a že tam jako sníh byl, ale že to nebylo nějak extra. A že mě dá ještě vidět tenhle týden, protože tenhle týden má probíhat ten kurz, takže mi dá vědět, jaká bude situace, ale víte co, já spíš počítám, že se to zruší. Je to škoda, ale pokud má být už takhle hezky a svítit sluníčko, kdyby to mělo jako vydržet, tak mi to vůbec nevadí, jo. Takže mám v batohu vodu, mám tam i dobrotu, ukážu vám, co si beru s sebou. Tady ty minimisly tyčinky meruňkové, nevím, jestli se mám na sebe dát. Jako je tam 8 stupňů, takže zima tam není. Ale říkám si, že jestli si nemám přeci jenom dát nějaký takový ten nákrčník. Zkusím, víte co? Osvědčenost. Jdu na osvědčenou metodu, jdu na balkon. Balkon je plný prádla. Jako není zima vůbec. Ale asi si dám nákrčník. No a teď samozřejmě, kde nákrčník je, že? Tady máme šuplík, tenhle, ve kterém jsou... tady je jeden červený, tak ten bych si mohla vzít. Vidíte to, chtěla jsem říct, že je tady plno čepic a jsou tam rukavice, tenší, tlustší, šály. Pak když člověk něco hledá, tak není schopný najít, jo? Tak já si vezmu tady ten nákrčník. Takže jako může to být takhle, tady si to stáhnete, mám pravdu, jo, mám, není špatné, není špatné, jsem ani nevěděla, že to jde. No, ale my to použijeme na krk. Využiju toho, že je konečně hezky, že je i teplo. A jdem, nebudem se zdržovat. Právě mi zazvonila zpráva, jo, ještě jsem ji nečetla, ale viděla jsem vzhledem k aktuálním sněhovým podmínkám, takže je mi jasné, že to bude ohledně běžek. Dobrý den, vzhledem k aktuálním sněhovým podmínkám a velmi špatnému stavu běžkařských tratí v Beskydech jsem nucena kurz ze dne 10.2. bohužel zrušit. Máte možnost si vybrat jiný termín, po případě i jinou lokalitu. V minulém roce taktéž kvůli sněhovým podmínkách se přesouvaly kurzy i na další rok. Jsem téměř v polovině cesty a myslím si, že za chvilku budu sundávat ten nákrčník, protože je fakt horko. Vidíte to, co vidím já? To tady nebylo. Normálně tady udělali takové posezení, což je úplně skvělé, protože to je před tím výšlapem do kopce. Tak to je paráda. Podívejte na to, sice je to tady... Že jo, teďka totálně promočené, ale na to, aby si člověk sedl, no super. Yeah. Tohle je jako příjemné překvapení, to je fakt super místo na to, když člověk vyjde, protože i tady jde celou dobu do kopce, takže se potom na chvilku posadí, občerství se a pokračuje dál. Super. Já vytáhnu svoji novou flašku, hodím machra. Vidíte to, víčko se otevřelo a jdu na to. Taky si dám pár tady těch mysli tyčinek. No, jestli si je dám, nevím. Ale jo, tak.
Slyšíte ty ptáky? Ti už jako hlásí, že je jaro. Nebo ještě není, ale... Nic to vůbec tak myslí, za chvilku bude. No hezky to tady udělali. Ta střecha, všecko parádní. Tak jo, já se dám ještě jedno. A pokračujeme dál. Jdeme, vyšlápneme si tady ten grpál. A jsem nahoře. Tady trochu fučí nahoře, ale žádná hrůza. No já pokračuju dál, ani se nezastavuju. Už jsem téměř tam, kde mám namířeno. A je to hezká procházka, jako fakt. Jsem tady. Nemám s sebou žádný podprdelník, jak jste mi doporučovali. Třeba si ho koupím, ale jak se tak znám, tak určitě si ho nekoupím. A že bych sebou tahala nějaký polštářek a tak, jakože bych si tady dala, jak jste mi minule říkali. Myslíte to dobře, ale já se znám. Já jsem vždycky takto sedávala, nikdy jsem neměla problém. Zas nesedám tak každý den, takže já vím, že stačí někdy málo a může se člověk i nachladit tu svoji prcku. Ale nějak to neřeším, víte co, mě to Irsko vycvičilo, tam nikdo neřeší nějaké podprdelníky, lidi tam chodí většině v tričkách, když tady u nás by nosili bundu. Je to takové to, že jsou asi otužilejší, mně přijde, protože to, co oni tam považujou, že, jo, že se v létě koupou i v tom ledovém moři a tak, což já bych tam nevlézla, tak nejsou ani tak možná jako na to náchylní, nebo já nevím. Každopádně neřeším to, no. Ono to není tak studené, nebo aspoň mně se to nezdá tak studené, ale to bude v pohodě. Kousek od toho místa, kde jsem seděla, tak mě tady přilákal tenhle pařez a on totiž z dálky šlo vidět, jak hraje všemi barvami. To viděli, krása, tady ten pařez. No a já už jdu, protože už mi začíná být zima, jak jsem se teďka zastavila a nehýbu se, tak už mi mrzne i nos. Jsem doma a teda slyším vrtání, co se mi dělají. Myslím koupelnu. No jak dlouho jsem byla venku? Hodinu 48. Vzdálenost 7 km. Tak, ukončit. Tak, já zasedám. A půjdu teďka zrušit teda ty běžky, protože, nebo jak mi to tady ta paní psala, ani přesně teď nevím. Je to jako zrušené, ale můžu to vyřešit s panem a ty tady příjmením. No, takže dobře. Tak, Ana a Megapol, ti už jsou doma, ale já jsem se vás před chvilkou, no asi před hodinou ptala na Instagramu na jednu takovou věc, jo, protože jak my tak jsme v tom procesu hledání domečku, tak samozřejmě jednou, až něco najdem, pevně věřím, že najdem, tak to bude na nás, nebo spíš na mě, vykomunikovat nějakou tu třeba slevu, nebo to, aby se šlo s cenou trošku dolů. Jo, prostě takové to smlouvání. Ač nejsem člověk, který tady to má rád, tak prostě
zkusit to člověk musí. A tak jsem se vás ptala na Instagramu, jaké máte vy zkušenosti a za kolik jste třeba vy koupili nakonec dům nebo byt oproti té ceně, která byla původně ptaná. No a mám tady pár právě zpráv, které mi přišly, tak si říkám, že bych to mohla sdílet i tady s vámi, abyste tak měli trošku představu. Tady nějaká paní psala, že když kupovala byt, je to sice 12 let nazpět, tak původní cena byla 890 tisíc a cenu jsem stáhla o 75 tisíc a přišla jsem si jako největší borec, který umí parádně smlouvat. A obě strany byly nakonec spokojené. Takže vidíte to, tady jako nějaká ta sleva, jako 75 tisíc, jo, není to málo. Když jsme hledali chalupu, tak se nám jedna líbila místo, ale stavba byla vlhká a střecha zatékala. Oni chtěli za to 1,7 milionu, když jsme si spočítali, ale kolik ještě budou stát opravy a tak, nabídli jsme 1,2. Nevzali to, my nakonec koupili jinou v mnohem lepším stavu a jejich na netu visela ještě skoro rok. Nakonec poslední cena, kterou jsem zaznamenala, byla 1 milion 50 tisíc korun. Takže ještě méně, než jsme nabízeli my původně. Jo, tak to vidíte, tady třeba nechtěli jít dolů a nakonec na tom sami prodělali. V loni jsme koupili byt za 4 miliony 100 tisíc, chtěli za něj 4 miliony 500 tisíc. Dává se vysoká cena, aby se pak mohlo jít dolů a přišlo se na opravdovou hodnotu té nemovitosti. Hezký den, my jsme před 8 lety koupili chatu, ale je to rodinný dům, chtěli 1,8 milionů, nakonec z toho bylo 2,1 milionu. Jsme po velké rekonstrukci úplně všeho, od vody, topení, zateplení, tak i vnitřek, nezůstalo nic v původním stavu a stálo nás to plus minus další 1,5 milionu. To je samozřejmě velký rozdíl, že jo? Když někdo koupí chatu nebo koupil před 8 lety nebo dům, tak ty ceny byly úplně někde jinde, než jsou teď. Takže tak nějak počítám, že v dnešní době by to stálo daleko víc. Je to zajímavé se dozvědět takové informace a hlavně člověk tak dostane představu, že jo, jde to usmlouvat, samozřejmě záleží i na stavu té nemovitosti, záleží na tom, kde je, záleží na tom, já nevím, jaký jsou ti majitele, to všecko hraje určitou roli, takže uvidíme, až se dostaneme do této situace jednou my, ale chtěla jsem se tak, nebo chci se tak trošku poinformovat, jo, protože máte zkušenosti a jsem si jistá, že to ocení i ostatní sledující, když se podělíte o svůj příběh, pokud vám to nebude takhle vadit, jo, veřejně to napsat do komentářů a hodně lidem by to mohlo pomoct, nejen nám. No a já půjdu pozbírat prádlo, protože na balkoně mám zase dvě pračky, nebo dvě, tři, asi tři, co jsem věšila včera. Musím to pozbírat, nebo jestli začne večer zase pršet, ať mi to nezmokne na tom balkoně. Tak tu haldu, kterou jsem pozbírala na balkoně, jsem odhodila tady na sedačku, pak jsem šla za dámkem dělat čtení a psaní, no a teďka to tak nějak jakž takž poskládám a večer možná vyžehlím, nebudu říkat, že určitě, protože si nejsem jistá. Každopádně už mě píšete dalších pár komentářů, co se týká tady toho koupit domů, jo, tak vám můžu říct, ahoj, my kupovali dům před 2 lety, přišli jsme na druhou prohlídku se stavařem a s jeho pomocí jsme poté napsali majitelům, co vše je ještě potřeba dodělat a je na domě špatně. Kupní cena klesla o 400 tisíc, s kterou po našich výtkách na dodělávky a opravy majitelé souhlasili. Což si myslím, že je dobrá taktika, fakt. Nad tím jsem taky uvažovala, že pokud by se nám někdy nějaký dům opravdu líbil, pak bychom si tam vzali našeho jako stavaře, tak že bychom to mohli udělat stejně. Jo, to mě taky právě napadlo. Další. Ahoj Katko, o 500 tisíc určitě zkusit. Pokud na prodej lidi spěchají, většinou na nějakou slevu přistoupí. Hodně štěstí přeji, určitě to vyjde. I když to tak možná nevypadá, ale vše se děje z nějakého důvodu. My byli v podobné situaci, krásný den. Tak doufám. Hezký den, Katko, my jsme teda před skoro 6 lety vůbec nesmlouvali. Možná jsme to dělali špatně, ale hledali jsme 2 roky a měli jsme tedy na severu Čech zkušenost, že když jsme nebyli dostatečně rychlí, tak dům byl pryč.
Když se naskytl ten pravý dům, tak to byl spíš tak, kdo první složí kauci makléři, a o smlouvání vůbec nemohla být řeč. Koupili jsme dům 450 metrů čtverečních s pozemkem 750 metrů čtverečních za 1 770 000. Dneska má hodnotu přes 5 milionů, sami jsme do něj ještě milion dali. Tak to je super. My teď kupovali dům po celkové rekonstrukci 4+1 a 1+1 s velkou zahradou. Původní cena byla 7 mega a koupili jsme za 5 milionů 200 tisíc, ale taky jsme na dům čekali, než ho zlevnili. Jo, to jsem si taky všimla, že ty domy, některé, se vytratí, nebo se vytratily přes zimu a teďka se záhadně objevují zpátky na těch stránkách, že jo? A tak lidi to zkouší, protože ví, že to nebude vypadat tak špatně, jako že ten dům tam je tak dlouho v nabídce a nikdo ho nechce, tak ho stáhnou. Pak ho tam po několika měsících dají zpátky a vypadá to jako nový inzerát. Takže toho už jsme si taky všimli. A víte co, já jako se dívám všude, takže já si myslím, že to mám docela přehled, co kde je, co se nabízí. Takže mi tyto jako skutečnosti neuniknou, že lidi zkouší a tak... Kdo by neskoušel, že jo? Každý se snaží na tom, obě dvě ty strany se na tom snaží vydělat v podstatě, že jo, a neprodělat. A tak je to takový hazard trošku. Tak uvidíme. Uvidíme, jak to bude s náma. Prostě člověk musí doufat, věřit a prostě jak to má být, tak to bude. Já musím si to tak říkat. Tak, já jdu odnést tady tu haldu. A ještě tady mám nějaké ručníky a spodní prádlo. To dám zrovna tam, kam to patří. No, přidáme haldu k haldě. Halda k haldě si sedá, jinou haldu si hledá. Tak to je krásné, že tady mám zase takovou horu. Myslela jsem si, že to do tohoto bodu nedojde. Opět to do tohoto bodu došlo. Je tady rada od paní, která pracovala v bance. Katka, pracovala jsem v banke a vždy jsem hovorila klientům. Na trhu za pár euro se dohadujete a pri 100 tisícoch nie. Inak čím delší je ponuka vonku, tím viac vám zlavia z ceny. Preto u nás makléry inzeráty mažu a vytvoria nové. Hlavně ak to je exkluzívne. To je přesně ono, co jsem říkala. Dobrý den, Kačko, my před 4 lety hledali byt 3+1 v Praze. V té době, ani teď, nebylo v Praze moc z čeho vybírat, pokud to nechtělo kompletní rekonstrukci. Prodávající nás postavil před situaci, že cena je 4 miliony 700 tisíc, ale že mají více zájemců a vyhraje ten, kdo dá nejvyšší nabídku. Nabídli jsme o 200 tisíc víc a modlili se, aby to klaplo, protože byt byl po rekonstrukci a opravdu moc pěkný. Teď nějaké mouchy vidíme, něco jsme dodělali, ale jsme strašně spokojení. Nakonec nám volali, že si vybrali nás, ačkoliv jsme zdaleka nenabídli nejvyšší částku, ale majitelům jsme byli nejsympatičtější, tak dali přednost před penězi někomu, kdo o jejich bývalý domov bude pečovat. Takže asi i tohle může hrát roli. A pak tam bylo ještě, po 4 letech se hodnota bytu navýšila o 1,5 nebo až 2 miliony korun. Jo, takže to taky si myslím, že u některých lidí to hraje roli a já třeba vím, já za sebe, že kdybych prodávala byt nebo dům, a tak bych taky asi tady na to hodně přihlížela, jo, jak by mi byli ti lidi sympatičtí, jaký bych z nich měla pocit a byla bych ochotná jít s cenou níž, když bych měla pocit, že ti lidi se o to postarají dobře. Takže jo, na to je taky třeba myslet. Třeba natrefíme na někoho takového. Potom psala nějaká paní, že ideálně jít s cenou dolů tak o 10 až 20%. U domu to bylo 20%, byl v šíleném stavu a zároveň se ho chtěli zbavit. Když jsme prodávali byt, šli jsme s cenou dolů zhruba o 10%. Pokud se jedná o realitku, tam můžete nabídnout cokoliv. Nebála bych se z 8 například říct 6. Pokud soukromý prodej, tak trošku opatrněji, klidně bych řekla, že v bance máme zajištěno, že dosáhnete na zhruba tolik a tolik a okolik dolů by majitel byl ochoten jít. Mimochodem mám pocit, že pokud víte, že se něco v poslední době okolo vás prodalo, je možno na katastru nahlédnout do kupní smlouvy a uvidíte, jaké jsou reálné ceny.
Takže to je takový dobrý tip pro vás i ostatní třeba. Přátelé, a úplně na závěr si dáme radu od realitáka. Přišla mi tato zpráva, takže pozor na to, pozorně poslouchejte, co dělat, anebo naopak, čemu se vyvarovat. Kačko, jako realiták radím, zjistěte si, jak dlouho se nemovitost prodává. Nikdy se na prohlídce netvařte úplně nadšeně. Řekněte, že zvažujete i jiné nabídky, nikdy nesmlouvejte hned na místě. Až pak třeba odpoledne zavolejte a řekněte, že by se vám dům líbil, ale je mimo vaše reálné finanční možnosti. Poproste realitáka, zda by mohl zjistit u majitele a nabídněte cenu ještě o něco nižší, než můžete zaplatit. Vždy smlouvat a pak už je to jen na vás, zda do toho půjdete i třeba za vyšší cenu. Domy jsou různé, dají se eventuálně přizpůsobit, ale místo je základ. Držím palce a nepráskněte mě. Jsem to práskla. Ale je to přesně tak, jo, to místo. A to je přesně, o čem jsme mluvili a mluvíme, že pro nás je to o tom místě na prvním místě, protože o místě na prvním místě, protože ten dům se dá třeba nějakým způsobem upravit. Ale to místo, kde ten dům stojí, tak to jako těžko, horko těžko budete měnit. No, takže tím bych ukončila dnešní video. Já doufám, že jste si něco z toho odnesli, minimálně zajímavé informace, pokud to pro vás není aktuální. A pro vás ostatní, pokud řešíte stejnou věc jako my, tak snad jsem vám trošku jako pomohla. Buďme optimističtí, věřme a ono se něco najde. Se mějte moc hezky, pokud se vám tohle video líbilo, budu moc ráda za like, komentář, sdílení nebo sledování tohoto kanálu, protože to všechno kanálu moc pomáhá a my se na vás budeme těšit zase příště. Tak ahoj!